Televize Light Channel uvádí Trojandělské poselství. Základ bohoslužby. Sepněme ruce k modlitbě. Jak nádherný den jsme dnes prožili, náš milující nebeský Otče. A máme možnost se na konci tohoto dne setkat při studiu tvého svatého slova. A předmět, který dnes budeme studovat, je extrémně vážný a důležitý a víme, že mu nemůžeme porozumět bez tvého svatého ducha. Tak ti, Otče, prosíme, aby si skrze službu tvého ducha k nám přišel na toto místo, abys také byl se všemi, kteří tento program sledují na různých kanálech v televizi. Prosím tě, Pane, aby si skrze tvého ducha promlouval ke každému srdci. A děkujeme ti za vyslyšení naší modlitby, kterou se modlíme v Ježíšově jménu. Amen. Chtěl bych začít čtením veršů, které jsme studovali při našich posledních setkáních. Zjevení 14. kapitola a verše 6 a 7. Tu jsem uviděl jiného anděla, majícího věčné evangelium, jak letí prostředkem nebe, aby je zvěstoval těm, kteří přebývají na zemi. Volal mocným hlasem, bojte se Boha a vzdejte mu slávu, neboť přišla hodina jeho soudu. Pokloňte se tomu, který učinil nebe, zemi, moře i prameny vod. Toto je třetí příkaz, na který se při našem dnešním studiu podíváme. První příkaz je bojte se Boha. Druhý příkaz je vzdejte mu slávu. A třetí samozřejmě je pokloňte se tomu, který učinil nebe, zemi, moře i prameny vod. Tou první věcí, na co se chceme zeptat, je, kdo byl tímto stvořitelem, který je zmíněn v prvním andělském poselství. Pojďte se mnou do Koloským 1. kapitoly a budeme číst verše 15 až 17. Koloským 1. kapitola a verše 15 až 17. Tady se mluví o Ježíši Kristu. A všimněte si, co je zde napsáno. On je obraz neviditelného Boha, prvorozený všeho stvoření. Neboť v něm bylo stvořeno všechno na nebesích i na zemi. Věci viditelné i neviditelné, ať trůny nebo panstva, vlády nebo autority. Všechno je stvořeno skrze něho a pro něho. On je především a všechno v něm spolu stojí. To vyjádření spolu stojí znamená, že on drží stvoření pohromadě. Všechno jim drží pohromadě. Tak je to přeloženo například v českém studijním překladu. Takže Bible jasně ukazuje, že stvořitel, který je zmíněn v prvním andělském poselství, nebyl nikdo jiný než sám Ježíš Kristus. Ale teď si musíme položit otázku. Proč nám Ježíš přikazuje, abychom se mu klaněli? Všimněte si Žalmu 95 a verše 6. Tady je motivace nebo důvod, proč nás Ježíš povolává, abychom se mu klaněli. V Žalmu 95 a 6. verši je psáno. Pojďme, klaňme se, skloňme se, poklekněme před Hospodinem, který nás učinil. Takže tou motivací k pokloně je fakt, že on je stvořitelem a my jsme jeho stvoření. Poklona je vyžadována od nás, protože jsme byli stvořeni Ježíšem Kristem. Všimněte si dalšího verše, který mluví o motivaci k pokloně. Nehemiáš 9. kapitola a 6. verš. Nehemiáš 9 a 6. verš. Tady Nehemiáš, inspirován Duchem Svatým, píše. Ty jediný jsi Hospodin. Ty jsi učinil nebesa,
Nebesa, nebes i všechen jejich zástup, zemi i všechno, co je na ní, moře i všechno, co je v nich. Všimněte si té stejné myšlenky z Koloským 1. kapitoly. On je také udržovatel, nebo ten, který drží všechno pohromadě. Teď si všimněte, jak končí 6. verš. Tobě se klanějí nebeské zástupy. Jaká je tedy motivace pro poklonu? Skutečnost, že sám Bůh je pánem a on učinil nebesa a vše, co je v nich. Proto, abychom rozuměli prvnímu andělskému poselství, tak se musíme vrátit do příběhu stvoření. Protože první andělské poselství říká, ten důvod, proč byste se měli klanět Ježíši nebo Bohu je, protože on je stvořitel. Takže první andělské poselství nás zjevně posílá zpátky do Genesis, do příběhu stvoření. Jinými slovy, my nemůžeme rozumět prvnímu andělskému poselství bez toho, abychom šli do Genesis 1. kapitoly a také kapitoly 2. Takže pojďme zpět do Genesis 1. kapitoly a verše 31 a budeme číst do 2. kapitoly 1. verše. Chci, abyste si všimli několik zajímavých detailů. Je napsáno, Bůh viděl všechno, co učinil. Kdo to učinil? Bůh. Kdo konkrétně? Ježíš. Bůh viděl všechno, co učinil, a hle, bylo to velmi dobré. A byl večer a bylo ráno, den šestý. Tak byla dokončena nebesa a země i všechny zástupy. Chci, abyste si pamatovali to slovo dokončena. Který den dokončil Ježíš stvoření? Dokončil ho šestý den. Je použito slovo dokončeno. Kdo učinil za celých 6 dní dílo? Ježíš. Dělali Adam s Evou nějaké dílo? Absolutně ne. Je jasně napsáno, že Bůh viděl všechno, co učinil, a pak je napsáno, že 6. den dokončil, viděl, že vše bylo dobré a jeho dílo bylo dokončeno. Ale nyní potřebujeme mluvit o 7. dni. Pojďme mluvit o 7. dni. Pojďte se mnou do Genesis 2. kapitoly a verše 2 a 3. Genesis 2. kapitola a verše 2 a 3. Chtěl bych, abyste si všimli několik zajímavých věcí v těchto 2 verších. 7. dne Bůh dokončil své dílo, které konal. A 7. dne přestal s veškerým svým dílem, které konal. Bůh 7. den požehnal a posvětil ho, protože v něm přestal s veškerým svým dílem, které Bůh stvořil a učinil. Tady je moje otázka. Tato pasáž nám znovu říká, kdo učinil všechno toto dílo. Ježíš dělal všechno dílo, Bůh dělal všechno dílo. Je to znovu a znovu opakováno. Je napsáno, 7. dne Bůh dokončil své dílo, které konal, a 7. dne přestal s veškerým svým dílem, které konal. Bůh 7. den požehnal a posvětil ho, protože v něm přestal s veškerým svým dílem, které Bůh stvořil a učinil. Jinými slovy je opakováno, že osobou, která všechno v 6 dnech stvořila, byl kdo? Byl Bůh. Nebo Ježíš Kristus, jak jsme četli na začátku naší přednášky. Ale chtěl bych, abyste si všimli dalšího zajímavého detailu v této pasáži v Genesis 2, verších 2 a 3. Přečtěme si znovu celou pasáž a já podtrhnu 2 klíčová slova. Je napsáno, 7. dne Bůh dokončil své dílo, které konal, a 7. dne přestal s veškerým svým dílem, které konal. A teď si nenechte ujít tato slova. Bůh 7. den požehnal a posvětil ho. Kdy ho požehnal a posvětil? Potom, co odpočinul. Jinými slovy, co učinilo ten den svatým. Ta skutečnost, že Ježíš co? Odpočinul v sobotu. A v případě, že jste to nepochopili, z toho, kde je napsáno a odpočinul a Bůh 7. den požehnal a posvětil ho, tak pak je tu znovu napsáno, protože v něm přestal s veškerým svým dílem, které Bůh stvořil a učinil.
Jinými slovy, učinil veškeré dílo v šesti dnech a potom Ježíš sedmý den odpočinul a když skončil sedmý den, Ježíš požehnal sobotní den a posvětil sedmý den. Teď si potřebujeme položit otázku. Co Ježíš udělal sedmého dne? Víte, dlouhou dobu jsem měl v mysli otázku ohledně knihy Genesis, zvláště o sedmém dni. Víte, čtete příběh stvoření, kdy Bůh sedmého dne odpočinul, a nikdy se v příběhu stvoření neříká, že Ježíš řekl Adamovi a Evě, aby zachovávali sobotu. A stále jsem o tom přemýšlel. Jsou i jiná místa v Bibli, která ukazují, že původně byla sobota učiněna pro člověka. Nicméně stále se mi hlavou honilo, proč se v záznamu Genesis neříká, Bůh řekl Adamovi a Evě, aby zachovávali sobotu. Chtěl bych, aby jsme si tu hádanku odložili, protože se k ní vrátíme. Chtěl bych přečíst teď jiný verš, který poukazuje na myšlenku, kterou jsme právě viděli v Genesis, kde je napsáno, že Ježíš odpočinul, nebo Bůh odpočinul, a potom, co odpočíval celý den, tak pak den požehnal a posvětil. Pojďme do čtvrtého přikázání Božího svatého zákona. Mimochodem, první andělské poselství se odkazuje na Exodus 20. kapitolu 4. přikázání. Mimochodem, to, co budu číst, bylo řečeno Božím hlasem a bylo napsáno jeho vlastním prstem na kamenné desky. Takže musíme poslouchat. V Exodu 20, verši 8. je psáno, pamatuj na sobotní den, abys ho posvětil. 6 dní budeš pracovat a dělat všechnu svou práci, ale 7. den je sobota patřící Židům. Ne, je napsáno, 7. den je sobota patřící Hospodinu, tvému Bohu. Všimneme si důvodu proč. Nebudeš dělat žádnou práci ty ani tvůj syn, ani tvá dcera, tvůj otrok, ani tvá otrokyně, tvé zvíře, ani tvůj příchozí, který je ve tvých branách. Protože, teď přichází důvod, proč máme pracovat 6 dní a 7. den odpočinout? Protože 6 dní Hospodin dělal nebesa a zemi, moře a všechno, co je v nich. A nenechte si toto uniknout. A 7. den odpočinul. Proto Hospodin požehnal sobotní den a posvětil ho. Neboli jej učinil svatým. Je toto dočista jasné, že Bůh nebo Ježíš odpočinul 7. dne a potom Ježíš 7. den požehnal a učinil ho svatým? Ano nebo ne? Absolutně. Takže tento první týden historie světa je to, čemu já říkám Boží týden, nebo Ježíšův týden. Vidíte, je to Boží týden předtím, než se stává týdnem člověka, protože Bůh je ten, který tvoří 6 dní. A Bůh je tím, který 7. dne odpočinul. Jinými slovy je první týden vždy o Bohu. První týden nesouvisí v první řadě s člověkem. Jinými slovy, Bůh mezi jinými věcmi stvořil týden, ale dělal 6 dní a 7. dne odpočinul. Víte, když jsem toto studoval, tak jsem objevil důvod, proč Bůh nepřikázal Adamovi a Evě, aby zachovávali tu první sobotu svatou. Řeknete si, jaký je ten důvod? Podívejte se. Právě jsme v písmu našli, že se ten den nestal svatým, dokud neskončil. Ježíš neudělal sobotu svatou, dokud den neskončil. Takže jak mohl říci Adamovi a Evě, když sobota začínala? Zachovávejte sobotu svatou, pokud ještě svatá nebyla. A navíc, jak mohl Bůh říci Adamovi a Evě, svěťte sobotu a následujte můj příklad, když Bůh sám nejdříve nedal příklad. Mimo to, a to je velmi důležitý bod, sobotu, kterou člověku Bůh přikázal, aby ji světil, nebyla první sobotou v lidské historii, ale začal druhou sobotou v lidské historii. A řeknete si, jak to? Toto může být pro vás nové, dokonce i když jste adventisté 7. dne, tak to může být pro vás nové, ale je to biblické a je to obdivuhodné a vysvětluje to, proč Bůh nepřikázal člověku, aby světil tu první sobotu, ale až tu druhou. Co říká čtvrté přikázání? Čtvrté přikázání vidí sobotu jako slavnost stvoření, protože vás posílá zpátky ke stvoření. Vysvětluje, svěťte sobotu díky stvoření. Je velmi zajímavé, že Bůh říká ve čtvrtém přikázání člověku, pracuj 6 dní a co?
a odpočiň sedmý. Tady je moje otázka. Když přišla ta první sobota, pracoval člověk 6 dní? Nepracoval 6 dní. Mohl tedy zachovat technicky řečeno přikázání pracuj 6 dní a 7. den odpočiň? Ne. Ježíš pracoval 6 dní. Odpočinul 7. den a potom 4. přikázání říká, že řekl Adamovi a Evě, teď, když jste viděli mě pracovat 6 dní a 7 dní odpočívat, tak vy pracujte 6 dní a 7 dní odpočívejte. Potom, co Ježíš učinil sobotu svatou, potom, co dal příklad, pak dává 4. přikázání, které říká, zachovejte sobotu svatou, protože potom, co jsem odpočinul, je sobota svatá. Dovolte mi se zeptat, sobota je den koho? Sobota je čí den? Ježíše před tím, než je dnem člověka. Týden byl stvořen Ježíšem a potom byl týden dán člověku potom, co byl stvořen Ježíšem. Mimochodem, adventisté 7. dne nejsou jediní, kteří věří, že sobota je obřadem stvoření. Dovolte mi přečíst citát evangelického učence. Jmenuje se Henry Morris. Řeknu o něm později něco více. Všimněte si, co říká. Je to v knize Biblické stvoření na straně 62. Sám Hospodin pracoval 6 dní. Potom 7. dne odpočinul a tak ustanovil trvalý vzor pro dobro lidstva. Co Bůh udělal, co Ježíš udělal, když stvořil týden? Založil trvalý co? Trvalý vzor pro člověka, aby tento boží postup následoval. Dovolte mi se vás tedy zeptat, stala se potom pro člověka sobota znamením Boha Stvořitele? 4. přikázání říká ano. Protože motivace pro zachovávání soboty vychází ze stvoření. Takže, jakmile skončil 1. týden, Ježíš člověku říká, teď budeš 6 dní pracovat a následující 7. den přijdeš a budeme světit sobotu, tak jak jsi viděl, že ji zachovávám já, tuto 1. sobotu, a tak to budeš i nadále pamatovat na to, že jsem stvořitel. Sobota bude znamením, že já jsem stvořitel a budeš si to od té doby pamatovat. To je důvod, proč 4. přikázání začíná slovy pamatuj na sobotní den, abys ho posvětil. Ve skutečnosti nám Bible říká, že sobota je znamením mezi Bohem a jeho lidem. Chtěl bych, abyste si toto pamatovali, protože se k tomu v našich lekcích vrátíme. Exodus 31 a verš 17. Bůh řekl, bude věčným znamením mezi mnou a syny Izraele. Řeknete si, to je znamení pro syny Izraele. Ale víte, že nový zákon říká, že ti, kteří jsou Kristovi, jsou semenem Abrahama, podle zaslíbení? Můžete to číst v Galackým 3, 29. verši. Pokud jste Kristovi, jste semenem Abrahama. Pokud jste Kristovi, jste Izrael. A tak je napsáno, budete věčným znamením mezi mnou a syny Izraele. A pak je psáno, proč je to znamení, všimněte si. Neboť? To je proto, že v 6 dnech Hospodin učinil nebesa a zemi a 7. den přestal a oddechl si. Dovolte mi si vás zeptat. Byla sobota institucí stvoření? Určitě byla institucí stvoření. A předchází Židy. A nesouvisí v původním záměru s vykoupením na kříži. Protože sobota byla stvořena v dokonalém světě. A nemá ve stejném původním záměru co dočinění s vykoupením, s křížem. Později dostává druhotnou funkci. Ale od začátku poukazuje na stvoření. Takže první andělské poselství, které nám říká, abychom se klanili stvořiteli, nás posílá zpět do Genesis a všímáme si, že znamení stvořitele je slavnost 7. dne soboty. Dovolte mi přečíst pár dalších citátů. Úžasné citáty od Henryho Morrise, evangelického učence. Mimochodem zemřel v roce 2006. Byl pevným obráncem 6. dne stvoření a byl zakladatelem instituce pro výzkum stvoření v San Diego v Kalifornii. Všimněte si, co říká v biblickém stvoření na straně 61 a 62. Dodržování sobotního dne, to je den odpočinku, nebylo zavedeno tímto přikázáním. To je 4. přikázáním. Říká, že nebylo zavedeno tímto přikázáním, protože bylo lidmi praktikováno od samého týdne stvoření
kdy Bůh sedmý den požehnal a posvětil ho, protože v něm přestal s veškerým svým dílem, které Bůh stvořil a učinil. Na straně 251 říká, nejen, že zde je znatelný důkaz, že dodržování soboty existovalo jak v Izraeli, tak i v jiných národech dávno před Mojžíšem, ale slovo Boží ukazuje jasně, že bylo založeno samotným Bohem na památku dokončeného stvoření a že bylo od té doby dodržováno jako zvláštní den, alespoň některými. V dalším citátu na straně 253 v knize Biblické stvoření je napsáno, po několik staletí byla sobota téměř výhradně spojena s náboženskými obřady Izraele, i když ji stvořitel původně posvětil pro všechny lidi. A když se stvořitel stal člověkem v osobě Ježíše Krista, zdůraznil, že nikdy nebyla zamýšlena jako pouhý židovský rituál, jak to zkreslili farizeové, ale pro dobro každého člověka. To jsou úžasné citáty od evangelického učence, který řekl, že sobota je institucí stvoření a byla zachována lidskou rasou dávno před Mojžíšem nebo deseti přikázáními. Ale teď potřebujeme jít dále. Mluvme o výjití Izraele z Egypta. Pamatujete si znamení, které dal Bůh na znamení výjití z Egypta? Byla to Velká noc, že? Dovolte mi se vás zeptat, kdo vysvobodil Izrael ze zajetí Egypta a ustanovil instituci Velikonoc? Pojďte se mnou do Exodu 3. kapitoly a verše 13 a 14. Toto se stalo u hořícího keře. Je tu magická bytost, která mluví s Mojžíšem. Chci, abyste si všimli použité terminologie. Ale Mojžíš Bohu odvětil. Hle, přijdu k synům Izraele a řeknu jim, Bůh vašich otců mě k vám poslal. Až se mě zeptají, jaké je jeho jméno? Co jim odpovím? Bůh Mojžíšovi odpověděl, jsem, který jsem. A pokračoval, toto řekneš synům Izraele. Jsem mě poslal k vám. Kdo se zjevil v hořícím keři, jaké bylo jeho jméno? Jeho jméno bylo Já jsem. Byl jsem poslán, abych vysvobodil Izrael z Egypta. Pokud budete číst Exodus 20, první verš, tam je předmluva k deseti přikázáním. Je tam napsáno, já jsem Hospodin tvůj Bůh, který jsem tě vyvedl z egyptské země z domu otroctví. Dovolte mi se vás zeptat, byl ten, který vydal deset přikázání tím, který se objevil v hořícím keři? Ano, protože v hořícím keři říká, já vyvedu Izrael a před deseti přikázáními říká, já jsem vás vyvedl. Otázkou je, kdo se zjevil v hořícím keři, který řekl, já vás vyvedu a také ten v deseti přikázáních. Pojďme do Jana 8. kapitoly a verše 58 a 59. Ježíš má rozhovor se Židy. Všimněte si, co je zde napsáno. Ježíš jim řekl, amen, amen, pravím vám. Dřív než byl Abraham, já jsem. Co Ježíš prohlašoval, když řekl předtím, než byl Abraham, já jsem? On řekl, já jsem ten, kdo byl kde? V hořícím keři. Věděli Židé, že to prohlašoval? Raději tomu věřte, všimněte si verše 59. Ve verši 59 je napsáno, zvedli kameny, aby je na něho hodili. Ježíš se však skryl, prošel mezi nimi a vyšel z chrámu. Tak odešel. Dovolte mi se zeptat, kdo vyvedl Izrael z Egypta? Ježíš. Kdo vydal deset přikázání? Ježíš. Kdo stvořil tento svět v šesti dnech, odpočinul sedmého dne a odpočinkem sobotu posvětil a pak ji dal člověku? Kdo to byl? Byl to Ježíš Kristus. Takže sobota patří Ježíši. Izrael vyvedl Ježíš. Jinými slovy, stvořitel je také vykupitelem Izraele. Dovolte mi se vás zeptat, byl tou samou osobou, která přišla vysvobodit lidskou rasu ze zajetí? Pojďte se mnou do Jana 1. kapitoly verše 1 až 3 a pak budeme číst verš 14. Jan 1, verše 1 až 3 a verš 14. Na počátku bylo slovo. A to slovo bylo u Boha,
A to slovo bylo Bůh. To bylo na počátku u Boha. Kdo je to? Kdo je tím slovem? Ježíš. Teď si všimněte. Všechno vzniklo skrze ně a bez něho nevzniklo vůbec nic. Co je? Byl Ježíš stvořitelem? Ano, byl. Byl také vykupitelem? Všimněte si verše 14. A slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Spatřili jsme jeho slávu, slávu, jakou má od Otce jediný syn, plný milosti a pravdy. Byl Ježíš naplněním velikonočního beránka? Absolutně. Takže máte nepřerušený řetěz stvoření. Vykoupení Izraele a vykupitele lidské rasy, což je kdo? To je Ježíš Kristus. Když budete studovat příběhy Bible, tak najdete, že velikonoční beránek musel mít dvě charakteristiky. Za prvé měl být velikonoční beránek dokonalý a bez poskvrny. A když se ukázalo, že beránek byl dokonalý a bez poskvrny, tak byl beránek potom obětován. Dovolte mi se vás zeptat, co toto představuje? Dokonalý beránek bez poskvrny. Představoval dokonalý život Ježíše Krista, který žil na zemi. A co představovala smrt beránka? Smrt beránka představovala smrt Ježíše, který nesl naše hříchy na kříži. Jinými slovy, měly Velikonoce daleko hlubší význam než pouhé obětování beránka, jezení hořkých bylin a jezení nekvašeného chleba. Znamení, které Bůh dal Izraeli, se splnilo v něm samém, když přišel na tento svět. Teď si potřebujeme položit otázku. Který den a v kterou hodinu Ježíš zemřel jako velikonoční beránek? Pojďte se mnou do Matouše 27 a verše 46 a 47. Všimneme si zde něčeho zajímavého. Neusněte mi tu, protože toto bude velmi zajímavé a velmi dobré. Matouš 27, verše 46 a 47. Podíváme se na poslední Ježíšova slova na kříži. Je psáno kolem 9. hodiny. Není to napsáno v 9 hodin, ale kolem 9. hodiny. Zvolal Ježíš silným hlasem. Eli, Eli, lema sabachthani. To jest, můj Bože, proč jsi mne opustil? Je kolem 9. hodiny, ještě není 9, protože chce ještě něco říci. Jan 19 a verš 30. Když Ježíš okusil octa, řekl, dokonáno jest. Naklonil hlavu a odevzdal ducha. Ale když půjdete do Lukáše, tak najdete, že po slovech dokonáno jest, řekl ještě něco. V Lukáši 23, verši 46 říká, a Ježíš zvolal mocným hlasem, to je, když zvolal dokonáno jest. Otče, do tvých rukou odevzdávám svého ducha. Když to řekl, vydechl naposled. Dovolte mi se vás zeptat, v který den a hodinu vydechl Ježíš naposledy se slovy dokonáno jest, Otče, do tvých rukou odevzdávám svého ducha. Přesně v 9 hodin. Řeknete si, pastore, co je to 9. hodina? Tak pojďme do Exodu 12. kapitoly a 6. verše. Exodus 12. kapitola, verš 6. Stále se zabýváme sobotou. Vrátíme se k ní zpět, potřebujeme ale pozadí. Exodus 12 a verš 6. Píše se zde o zachovávání Velikonoc a je zde napsáno a bude ve vaší péči až do 14. dne toho měsíce. Potom ho celé shromáždění po spolitosti Izraele k večeru zabije. To je velikonočního beránka. A kdy ho zabije? K večeru. V hebrejštině je doslova napsáno mezi dvěma večery. Řeknete si, Židé měli dva večery? Absolutně. Řeknete si, co byly ty dva večery? První večer nastává, když se slunce dostane nejvýše a sestupuje dolů. Mimochodem, z vědeckého pohledu se slunce nehýbe. Ale mluvíme tak, jak si to běžně říkáme. Tak když slunce dosáhne svého vrcholu a začíná sestupovat, tehdy začíná odpoledne. Dokonce ve španělštině nazýváme začátek odpoledne tarde, večer. Takže ten první večer je, když slunce začíná klesat. Druhý večer je, když ve skutečnosti slunce zapadá.
Otázkou je, co je mezi těmi dvěma večery. Mezi dvěma večery bude 9. hodina, nebo 3 hodiny. Protože 9. hodina byla 3. hodinou. 3. hodina byla 9. hodinou. To je, když byl Ježíš ukřižován. 6. hodina bude poledne a 9. hodina byla 3 hodiny odpoledne. Jinými slovy, Ježíš zemřel v momentu, když měl být velikonoční beránek co? Měl být obětován. 3 hodiny, které křesťané nazývají Velkým pátkem. Chtěl bych přečíst pasáž písma, kde je posloupnost dnu utrpení Krista. Chci vám ukázat, že Ježíš zemřel v pátek. Byl pohřben v hrobě a zůstal v hrobě celou sobotu a byl vzkříšen 1. dne v týdnu. Lukáš 23, verše 54 až 56. Tady najdete chronologickou posloupnost. Víme, že zemřel ve 3 hodiny odpoledne. Který den? Tady to je. Byl den, to je den, kdy byl Ježíš ukřižován, byl den přípravy a nastávala sobota. Už začala sobota? Ne, byl pátek. Verš 55. Ženy, které s ním přišly z Galileje, ho doprovodili, viděli hrob i to, jak bylo jeho tělo uloženo. Pak se vrátili a připravili vonné látky a oleje, v sobotu podle přikázání zachovali klid. Co dělali ženy mimo hrob? Odpočinuli. Dovolte mi si vás zeptat, bylo naléhavé vzít Ježíšovo tělo z kříže v pátek? Ano, proč to bylo naléhavé? Protože nemohl být na kříži v sobotu. Je to hlubší úmysl než zákonnictví Židů. Vidíte, Ježíšovo tělo muselo být už připraveno, tak jako velikonoční beránek, který byl zabit a později, pravděpodobně při západu, jedli velikonočního beránka. Vidíte, Ježíš zemřel ve 3 hodiny. Jeho tělo muselo být připraveno, aby mohlo být pohřbeno, aby odpočívalo v hrobě celý sobotní den. Jinými slovy, Ježíš udělal při vykoupení to, co udělal při stvoření. Na kříži 6. den řekl, dokonáno jest. Četli jsme slovo dokončit v Genesis po 6. dennímu díle. Ježíš řekl, zaplatil jsem cenu vykoupení a potom vydechne naposledy. A byl uložen do hrobu. A v hrobě odpočíval v sobotu. Abychom tomu plně porozuměli, tak musíme jít do Exodu 16. kapitoly. Sobota ve vykoupení. Vidíte, byl důvod, proč měl Ježíš zůstat v hrobu v sobotu. Exodus 16, 19 až 21. Mojžíš jim řekl, nikdo si nic z toho neponechte do rána. Jinými slovy, nikdo nesměl sbírat manu na 2. den. Verš 20. Ale neposlechli Mojžíše a někteří si něco z toho ponechali do rána. A co se stalo, když to nechali do rána? Tedy kromě pátku. Co se stalo s manou? 2 věci. Zčervivělo to a zasmrádlo. Dovolte mi se vás zeptat. Byl to obyčejný chléb? Ne. Co se děje s běžným chlebem, když ho necháte z jednoho dne do druhého? Nic. A když ho necháte týden, tak akorát splesnivý. Ale nečervivý a nesmrdí. Co je to, co červivý a smrdí? Maso. Ano, je to maso. Všimněte si, co se stane, když se v pátek sbírala mana na sobotu. Exodus 16, 23 a 24. Odpověděl jim. To je to, co promluvil Hospodin. Zítra bude odpočinutí. Svatá sobota Židů. Dovolte mi se vás zeptat, proč je to svatá sobota Hospodinova? Protože Hospodin ji zachoval jako první. Je to jeho den. A potom ji dal člověku. Bůh říká, je moje předtím, než byla vaše. Všimněte si. Odpověděl jim, to je to, co promluvil Hospodin. Zítra bude odpočinutí, svatá sobota Hospodinova. To, co máte napéct, napečte to. A co máte uvařit, uvařte. A vše, co bude přebývat, si uložte a uchovejte do rána. Uložili to tedy do rána, toto dělají v pátek, tak jak Mojžíš přikázal, a co? Nezasmrádlo to,
ani v tom nebyly larvy. Co se Bůh snažil tím naučit, že se mana nerozložila, když byla uložena zpátku na sobotu? Dobře, potřebujeme vědět, co mana představovala. Pojďme do Jana 6. kapitoly a verše 51. Vidíte, většině komentátorů unikl tento mesiánský úmysl z příběhu many. Bůh nás nejen učí, že bychom měli zachovávat sobotu v příběhu many, ale učí nás, že Ježíš zachovával sobotu, když zemřel na kříži. A odpočinul v hrobě a jeho tělo nebylo poškozeno. Všimněte si Jana 6 a 51. verše. Tady hovoří Ježíš. Já jsem ten živý chléb, který sestoupil z nebe. Kdo jí z tohoto chleba, bude žít na věčnost. A chléb, který já dám za život světa, je mé tělo. Co představuje mana na Ježíši? Tělo Ježíšovo. Dovolte mi se vás zeptat, když Ježíš odpočinul v hrobě v sobotu, bylo jeho tělo podrobeno nějaké zkáze nebo rozložení? Ne, protože byl tou živou manou. Vidíte, když byla mana sebrána v pátek, tak se v sobotu nerozložila. Ježíš zemřel v pátek a jeho tělo nebylo v hrobě v sobotu rozloženo, protože byl živou manou. Všimněte si ve skutečnosti proroctví, které najdeme v Žalmu 15, verších 8 až 10. Toto není pouze z mé hlavy, učí to sama Bible. V Žalmu 16, 8 až 10 je mesiánské proroctví. Stále si stavím Hospodina před sebe, když je mi po pravici nepadnu. Proto se mé srdce raduje a má sláva jásá. I mé tělo. Všimněte si, i mé tělo bude přebývat v bezpečí. Co se stalo s Ježíšovým tělem? Odpočinul v bezpečí. Proč odpočinul v bezpečí? Vždyť nebudeš mou duši ponechávat v pekle. Nebudeš dávat svému zbožnému zakusit zkázu. Jak je napsáno v českém studijním překladu. Co se stalo poté, co byl Ježíš vložen do hrobu? Jeho tělo nebylo podrobeno zkáze. Co by se dělo s normálním tělem? Začal by proces rozkladu. Ale ne s tělem Ježíšovým, protože byl živou manou. Jinými slovy, Bůh je učil, že když Ježíš odpočinul v hrobu v sobotu podle Exodu 16. kapitoly, jeho tělo nebylo podrobeno zkáze, protože byl živou manou. Důraz vychází z faktu, že v sobotu odpočine z jeho díla vykoupení. A jeho tělo nepodstoupí zkáze. Ve skutečnosti si všimněme tohoto naplnění, jak je napsáno ve Skutcích 2. kapitole, verších 25 a 27. A verš 31. Tady je citován Žalm 16, který jsem právě četl. Neboť David o něm říká, viděl jsem Pána stále před sebou, neboť je po mé pravici, abych nezakolísal. Proto se mé srdce zaradovalo a můj jazyk se rozjásal. Tady káže Petr o letnicích. Nadto i mé tělo bude přebývat v naději. Co se mělo stát s Ježíšovým tělem? Mělo přebývat v naději. Všimněte si. Budu číst dále. Neboť nezanecháš mou duši v podsvětí, nebo jiný překlad říká v hrobě, aniž dáš svému svatému vidět zkázu. A verš 31 vysvětluje, co tím bylo myšleno. Viděl do budoucnosti a promluvil o Kristově z mrtvých vstání, když řekl, že jeho duše nebyla zanechána v podsvětí a jeho tělo nevidělo zkázu. Chtěl tím Bůh říci, že Ježíšovo tělo bude odpočívat v hrobě a nepodlehne rozkladu? Absolutně. Učinil Ježíš to samé při vykoupení jako při stvoření lidské rasy? Absolutně. Co udělal? Odpočinul sedmého dne. Celý sedmý den, protože byl vložen do hrobu předtím, než začala sobota. A zůstal v hrobě celou sobotu. Víte, někteří křesťané říkají, víte, já upřednostňuji neděli, protože neděle byla šťastným dnem a sobota byla smutná. Je úžasné, s čím přemýšliví lidé přijdou.
Faktem je, že sobota neměla být nikdy smutným dnem, protože Ježíš předpověděl, že půjde do Jeruzaléma, zemře a třetího dne bude vzkříšen. Kdyby mu naslouchali, byl by to den slavného očekávání. Chápali by, že Ježíš šestého dne řekl, dokončil jsem dílo vykoupení, řekli by, teď odpočívá v hrobě, řekl, že zítra vstane. Byl by to den radostného očekávání. Mimochodem, neděle nebyla šťastným dnem, protože v neděli večer učedníci ani nevěřili, že Ježíš byl vzkříšen, tak jak by mohli být šťastní. Takže musíme si dávat pozor na moudré argumenty, které lidé dávají. Kdyby skutečně chápali, co je Bůh chtěl naučit díky tomuto proroctví, když Ježíšovo tělo odpočívalo v hrobě, byla by pro ně sobota slavným dnem, protože by chápali, že Mesiáš odpočívá od svého díla vykoupení tak, jak odpočíval od díla stvoření. Víte, někteří křesťané říkají, víte, Ježíš byl vzkříšen v neděli, protože chtěl, aby lidé věděli, že neděle je zvláštním svatým dnem. Ale teď vidíte, že záměrem není neděle, ale sobota. Poslouchejte, proto aby Ježíš mohl celou sobotu odpočívat, musel vstát v neděli. Ale tou důležitou věcí není jeho vzkříšení v neděli, ale jeho odpočinek v sobotu. Ale křesťané říkají, že neděle je důležitá. Ne, je to jeho odpočinek v hrobě. A protože odpočíval celý den v hrobě, tak musel vstát prvního dne v týdnu. Je úžasné, jak křesťané během svatého týdne mluví o škaredé středě, zeleném čtvrtku, velkém pátku, neděli vzkříšení. A kdo se zmiňuje o sobotě? Ve svatém týdnu se nikdo nezmiňuje o sobotě. Je tak nějak ztracena v šuplíku. Tak si to zopakujme. Ježíš zemřel ve 3 hodiny v pátek, mezi 2 večery. Jeho tělo bylo sejmuto z kříže a připraveno na pohřeb, předtím, než začala sobota. Krátce před západem bylo jeho tělo vloženo do hrobu. Odpočinul od svého díla vykoupení. A jeho tělo nepodlehlo rozkladu, protože byla živou manou. A potom Ježíš vstal prvního dne v týdnu, ne aby učinil první den svatý, ale protože musel den předtím v sobotu odpočívat v hrobě. Dovolte mi se vás zeptat, co je to, co činí sobotu svatou? V knize Genesis a také ve 4 přikázáních jsme četli, že odpočinek Ježíše učinil sobotu svatou. Odpočinul a tím požehnal a posvětil sobotní den. Učí to Bible? Absolutně. Takže co učinilo sobotu svatou? Odpočinek Ježíše Krista. Proto, abyste mohli říci, že neděle je svatým dnem odpočinku, tak byste museli dokázat z písma, že Ježíš odpočinul prvního dne v týdnu. Protože jenom jeho odpočinek by učinil jeho den svatým. Ale Ježíš neodpočinul prvního dne v týdnu. Ježíš odpočinul v hrobě, v sobotu, tak jako při stvoření, a tím posvětil sobotu. Vážení, Satan udělal maximum, aby vymazal památku Ježíše Krista ze světa. Zařekl se, že vykoření znamení soboty, protože nám připomíná Ježíše, stvořitele a vykupitele. A tak chtěl vymazat znamení a tím z naší paměti vymazat existenci Ježíše a jeho důležitost. Víte, lidé přišli s mnohými vysvětleními existence světa. Darwinova evoluce, inteligentní design, přerušovaná rovnováha, progresivní stvoření, teistická evoluce, teorie New Age. Kdyby lidé zachovávali 7. den sobotu, žádná z těchto teorií by nebyla přijata. Protože Bible jasně říká, že Ježíš stvořil svět v 6 dnech a 7. den odpočinul. To říká písmo. Tragickou pravdou je, že tyto filozofie, které jsem právě zmínil, nejsou už v systému víry sekulárních humanistů, skeptiků, agnostiků, ateistů, materialistů a evolucionistů. Oni se stali vírou křesťanské církve, a to dokonce i některých učenců v církvi adventistů 7. dne. Dovolte mi přečíst citát z římskokatolického katechismu. Toto je nejaktuálnější katechismus z roku 1994, strana 87. Katolický katechismus nechává otevřené dveře pro evoluci. Všimněte si, co je tu napsáno. Bůh stvořil viditelný svět v celém jeho bohatství.
v jeho rozmanitosti a řádu. Písmo symbolicky představuje dílo Stvořitele. Tohoto si všimněte. Je to velmi skryté, ale potřebujete si to přečíst. Je řečeno. Písmo symbolicky představuje dílo Stvořitele jako božskou práci. Vidíte, není to doslovné stvoření, ale jaké? Symbolické. Jsou to otevřené dveře pro evoluci. Písmo symbolicky představuje dílo Stvořitele jako božskou práci v pořadí 6 dní, která končí odpočinkem 7. dne. Víte, že papež Jan Pavel II., který byl vysoce ctěn celým světem, nejen otevřel dveře malou škvíru ve dveřích, otevřel dveře do kořán. Ve své řeči v říjnu 1996 k Papežské akademii věd prohlásil, je pozoruhodné, že tato teorie, to je evoluce, je postupně akceptována vědci během jejich objevů v různých oblastech vědy. Jedná se proto o konvergenci výsledku práce všech těch učenců a výzkumů, konvergenci výsledku práce, která byla nezávisle prováděna a nebyla ani vymyšlena, ani padělána, ale je sama o sobě důležitým argumentem upřednostňujícím tuto teorii. Dovolte mi přečíst odstavec novin, který hovoří o této události, o řeči, kterou dal papež Jan Pavel II. Je to z Chicago Tribune z 25. října 1996. V hlavní řeči týkající se postoju římskokatolické církve k evoluční teorii papež Jan Pavel II. Prohlásil, že tato vývojová teorie je víc než hypotéza a že evoluce je shodná s křesťanskou vírou. V psané zprávě pro Papežskou akademii věd papež napsal, že evoluční teorie byla posílena vědeckými studiemi a výzkumy od dob Darwina. Pokud by se vznik života vzal do slova, tak by byl s Darwinovým vědeckým pohledem neslučitelný. V Genesis trvalo stvoření světa a Adama prvního člověka 6 dní. Evoluční proces genetické mutace a přírodního výběru přežívání nejschopnějšího druhu trval podle vědců miliardy let. Takže papež Jan Pavel II. Řekl, že evoluce je slučitelná s křesťanskou vírou a že tento svět vznikl pravděpodobně díky procesu evoluce. Víte, že je mnoho evangelických učenců, kteří učí tu samou věc? Věhlasní evangeličtí učitelé učí progresivní stvoření, že Bůh použil evoluci jako svou metodu stvoření a že smrt byla dávno před hříchem a že Bůh použil evoluci přežití nejsilnějšího, zvířata zabíjejí zvířata, tak aby se mohly vyvinout k vyšším druhům. Co je to za Boha, který nemůže říci, aby se věci staly? Proč musí Bůh použít proces, kde miliony let vládne smrt, než vzniknou další věci? Co je to za všemohoucího Boha? Já nesloužím takovému Bohu. Já sloužím dokonalému Bohu. Nesloužím Bohu, který musí použít postupný vývoj, aby mohl nakonec stvořit svět. Mnoho učenců, a to i v církvi Adventistů 7. dne, vysvětlují, že dny stvoření jsou dlouhé časové úseky. Mnoho našich učenců používá historicko-kritickou metodu. Někteří dokonce říkají, že knihu Genesis nenapsal Mojžíš, ale že je výsledkem několika autorů. A také říkají, že Mojžíš nebo ten, kdo napsal Genesis, věřil, že dny stvoření jsou doslovné. A že Mojžíš neměl pravdu. Protože věda dokázala, že neměl pravdu. To je myšlenka, s kterou se sdílejí. A to i přesto, že máme jasné biblické argumenty, které potvrzují doslovnost dnů stvoření. Zaprvé, když čtete hlavní hebrejský lexikon, což je hebrejský slovník, například Holaidajův hebrejský lexikon, Brown Driver Briggs, což je pravděpodobně nejznámější hebrejský lexikon, všechny říkají, že Genesis, bez ohledu na to, jaká je vaše interpretace, tak říkají, že autor, který ji napsal, věřil, že to byly doslovné 24-hodinové dny.
Například je tam řečeno, že byl večer a bylo jitro den první. To tedy znamená, že byl večer a bylo jitro prvního milionu let? Vyjádření večer a jitro ukazuje doslovnost. Navíc, ve Starém zákonu je den s číslovkou použit 152krát. A pokaždé, kdy je slovo den, jom, spjato s číslovkou, tak označuje doslovný den. A co potom uděláte s 10 božími přikázáními? 6 dní budeš pracovat a 7. dne odpočineš, protože Bůh pracoval 6 dní a 7. den odpočíval. Takže pokud z originálního dne učiníte dny trvající milion let, co uděláte proto, abyste mohli zachovat příklad Stvořitele? Máme pracovat 6 dní a 7. odpočívat, protože původně Bůh pracoval 6 doslovných dní a odpočinul 7. Jinak by nás žádal, abychom dělali něco nemožného. Vše to závisí na tom, zda máte víru nebo ne. Vírou věříme. Já jsem si vybral příběh, který Bůh říká ve svém svatém slově. Myslíte si, že ďábel je schopen otočit loď a ukázat, že evoluce je přitažlivou teorií? Raději tomu věřte, že může. Takže vše, co můžeme dělat, je důvěřovat Božímu slovu. Předtím, než skončíme, tak vám chci říci o významu soboty v budoucnosti. Víte, sobota není pouhým památníkem na Ježíše jako stvořitele, není pouhým památníkem na Ježíše jako vykupitele, ale je také proroctvím na budoucí odpočinek, který budeme mít v přicházejícím království. Všimněte si Izajáše 66, verše 22 a 23. Izajáš 66, 22 a 23. Je psáno, neboť tak, jako přede mnou zůstávají nová nebesa a nová země. Všimněte si, učiní nové nebe a novou zemi, že? Neboť tak, jako přede mnou zůstávají nová nebesa a nová země, které dělám je Hospodinu výrok, tak bude zůstávat vaše potomstvo a vaše jméno. A potom, co učiní nová nebesa a novou zemi, a novoluní, co novoluní, lepší překlad by byl od měsíce do měsíce, protože novoluní označuje začátek nového měsíce, od měsíce do měsíce, ve španělštině en mes de mes, od měsíce do měsíce a od neděle do neděle. Ne, to se tam nepíše. Nemůže to být neděle, protože v sobotu Ježíš odpočinul, aby ji učinil svatou. A novoluní, co novoluní, sobotu, co sobotu, bude přicházet veškeré tělo, aby se sklánělo přede mnou, pravý Hospodin. Bude sobota znamením bohoslužby Stvořiteli v novém nebi a na nové zemi? Ano, takže máme 3 důvody pro zachovávání soboty. První, protože Ježíš stvořil svět v 6 dnech, odpočinul 7. Druhý, protože Ježíš vykoupil svět a 6. dne řekl dokonáno jest a odpočinul v hrobě v sobotu a to nás zavádí do budoucnosti, kdy potom, co tvoří nové nebe a novou zemi, řekne dokonáno jest a bude odpočívat se svým lidem v přicházejícím království. Řeknete si, proč se tam říká od novoluní do novoluní, nebo z jednoho měsíce do druhého. Důvod je velmi jednoduchý. Na nové zemi nebudeme zachovávat pouze sobotu, ale také půjdeme každý měsíc jíst z jednoho výjimečného stromu. Všimněte si Zjevení 22, verše 1 a 2. Potom mi ukázal čistou řeku vody života, jasnou jako křišťál, vytékající z božího a beránkova trůnu. Uprostřed ulice toho města, to je Nový Jeruzalém, uprostřed ulice toho města, po obou stranách řeky, je strom života nesoucí 12 ovoce. Vydává své ovoce každý co? Každý měsíc. Takže už víte, co budeme dělat každý měsíc při bohoslužbě Bohu? Budeme jíst ze stromu života. Budeme nabíjet životní baterie nebo životní sílu. A proč půjdeme od soboty k sobotě? Proto, abychom pamatovali na co? Na nové stvoření. A mimochodem, někteří lidé nerozumí biblickému verši ze Zjevení 21:23, kde je řečeno, a chci to přečíst, a to město nepotřebuje slunce ani měsíc, aby v něm svítili, neboť ho rozzářila Boží sláva a jeho lampou je beránek. A tak říkají, vidíte, nebude tam den a noc, nebudou tam měsíce, nebudou tam dny, ale budou. Pokud budeme zachovávat sobotu, tak tam musí být týden. Pokud půjdeme od měsíce k měsíci, tak tam musí být měsíce. A pokud tam jsou měsíce, musí tam být roky. Slyšíte mě? Co říká Zjevení 21:23?
nemluví o zemi, mluví o městu. A neříká, že tam není slunce ani měsíc. Nepotřebuje slunce a měsíc. Přečtěme si to pozorně. Město nepotřebuje slunce ani měsíc, aby v něm svítili, neboť ho rozzářila Boží sláva. A jeho lampou je beránek. Takže v tom městě bude světlo tak zářivé, že ani neuvidíte slunce ani měsíc. Je to, jako byste rozsvítili baterku. V červenci, uprostřed léta, v pravé poledne. Kdo uvidí světlo té baterky? Ta baterka svítí. Ale to světlo není vidět, protože to větší světlo ho pohltí a lidé ho nemohou vidět. Vážení, závěrečný konflikt v tomto světě bude o tom, komu se pokloníte. Budou dvě strany. Budeme o tom hovořit. Boží pečeť a znamení šelmy. Jedno znamení je znamením uctívání Stvořitele. První andělské poselství říká, pokloňte se tomu, který učinil nebe, zemi, moře i prameny vod. Nemůžeme o tom hovořit bez toho, abyste zachovávali jeho svatou sobotu. Ale je tu i další znamení, známé jako šelma. O této moci budeme hovořit později. A ve světě budou lidé, kteří budou uctívat šelmu, která je falešným stvořitelem. Ona se neprohlašuje falešným stvořitelem, ale je jím. Všimněte si zjevení 14.9 a 10. Kdo se klaní šelmě a jímu obrazu a přijímá znamení na čelo či na ruku, bude také pít z vína Božího rozhorlení, které je nalito neředěné v číši jeho hněvu. Dvě moci. Víno pro lojalitu lidské rasy. Dvě znamení. Jedno stvořené Bohem před hříchem a druhé stvořené člověkem hřícha. Otázkou je, které znamení přijmeme. Znamení, které vytvořil Bůh, anebo znamení, které vytvořila šelma jako znamení své moci a autority. To je rozhodnutí, které musíme učinit. A já se modlím k Bohu, aby nám Bůh pomohl udělat správné rozhodnutí.